Nad Wilsonovým lesem na ulici Barvičova stojí Biskupské gymnázium Brno. Jednoduše Biggy. Na 8letém a 4letém gymnáziu zde studuje přes 800 studentů. Biggy je všeobecné gymnázium s volitelným přírodovědným či humanitním zaměřením. Všichni studenti se učí angličtinu. Dále jsou na Biggy vyučovány hodiny němčiny, španělštiny, francouzštiny a latiny. Hodiny konverzace vyučují obvykle rodilí mluvčí. V prvním patře se nachází učební němčiny, španělštiny a francouzštiny. Biggy má vlastní venkovní hřiště s běžeckou dráhou, doskočištěm a s hřištěm na fotbal. Za pěkného počasí je hřiště hojně využíváno. V zimě probíhají hodiny tělesné výchovy ve vnitřních tělocvičnách a posilovně. Aby mohla být výuka vedena i prakticky, jsou na Biggy specializované učebny. V biologické laboratoři jsou pro studenty připraveny mikroskopy. Ve školní aule probíhají přednášky různých hostů, pondělní mše, je zde velké promítací plátno pro videoprezentace. Ve druhém patře se nachází učebny anglického jazyka. V chemické laboratoři dělají studenti pokusy a seznamují se tak s různými chemickými reakcemi. V přízemí se nachází společenský sál. Zde mimo jiné probíhají imatrikulace prim a prvních ročníků. V knihovně mají studenti možnost zapůjčit si různé druhy literatury, včetně cizojazyčné. Jsou zde k dispozici počítače a tiskárna. Vedle knihovny leží studovna, využívaná především o volných hodinách. Studenti si každý den mohou zvolit k obědu jedno ze 6 jídel. Mnoho jich také využívá možnost objednání svačiny. V klasických učebnách je místo pro 30 studentů. Poslední rok výuky výtvarné výchovy zpracovávají studenti závěrečné práce. Z nich je vždy na konci roku uspořádána výstava v prostorách školy. Hodiny informatiky probíhají ve 3 počítačových učebnách.